Čau, tady je Viglek a vítám vás u dalšího dílu z Far Cry 3. A jako jsme skončili přesně na tom místě a točím to hned za sebou, takže z časových důvodů jsem to přesně skončil, takže pokračujeme dále. Batoh je plný, to se mi dlouho nestalo. Je sakra hustý, co tady jako jsem objevil. Why do I get a bad feeling about this? Proč z toho mám špatný pocit? Já... Možná proto... Že je to celý ze dřeva a je to už několik set let. A to je právě ten pocit, který jsem měl. A jo. Takhle, řeknu to, jak to je. No, budu hledat jinou cestu. Ty krása, to jsou skoky. Co jak Darfian, ty vole. Proč to všechno zažehne hned, jak přijdu? Proč se mi to tady nelíbí ani trochu? Tohle zabiju. Ne, já jsem uspal lidi, to byla uspávačka, sorry. Já mám kořist... Já mám plný baťoch prostě, what the fuck? Škoda. Tadyhle mi škoda, ty vole. Tak já jsem si podíval, co tam mám. Výrobu. Můžu něco z toho vyrobit. To mám. Výborně, tak to vyrob. Tak, vyrobíme. Tak jo. Už máme místo. Yes, máme místo. Nevím jak dlouho. Ale máme místo. A jsem zvědavý, co se stane právě teď. Další kus kompasu a zběsila... Vyselej útěk, odsuď! Protože tohle není vůbec dobrý, bacha, padá nám to na hlavu. Co budem Ježiši Maria, proč sem furt chodím, proč sem nechodí ten tupec? Proč se vždycky nechám nalákat do nějaký pasti? Pojď, pojď! Pěkně, pěkně, pojď, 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 udíkej! Máme načítání, jej! You put a tracker on me, didn't you? Well, you're my favorite pupil. Hey, stay away from me. Are you calling the shots now, eh? Is that what you're doing? Hector, apparently I'm no longer calling the shots, so dismantle everything and... Slip Keith open from there, got to chip. Wait, wait! Hold on. What's that, mate? You're calling the shots. Hector! Good news. Apparently I'm back in charge. Yes, don't get Keith. No. So, any close to finding me knife yet? I'm almost there, I think. Almost there, sir. What, are you serious? All right, almost there, sir. Go on, put the compass piece in.
A máme další kus kompasu. I'll start off then, shall I? Keep safe. Takže máme další kus kompasu a třeba už mě ten člověk docela i začíná srát, tak vydírá, že až ho jednou my budeme vykuchat. To bude jedna z nejlepších zpráv, kterou dostanu. No, portneme se sem. Půjdeme na další úkol, který doufám, už nebude trvat tak dlouho. Zároveň jsem chtěl ukázat všem, že jdu vylepšit Magnum naplno, aby nám to pěkně střílelo. A jdeme dál, ale... A my pokračujeme směrem k našemu bodu. Ten je tady a auto je až tady. Tak na hovno, tady není auto. Podchodíme pěšky, to je taky... To je taky na houby, vo. A debu, že by tohle auto bylo i pojezdní. Bych řekl, že je. Kurně. A vedeme na úkol. Čau kluci. Já musím jet za tím tupcem. Lesy, lesy, jedeme za ním. Skály, neskály, znáte mě. Si najdu vždycky nějaký místo, kde to vyjede to auto. Dobře, tak ne. No tak, serem na to. Už jsme se stali docela blízko. Říkaj, že nevídeš, vole. Tak co jsi za člověka, to bys měl vidět normálně. Tak, už jsme skoro tam. Já se doufám, že se vám furt fakt líbí, doufám, že to komentuju správně, jestli něco chybí, nějaký komentářský skill, tak mi ještě řekněte. Já se na to určitě naučím, potřebuji nějaký jazykolami, trošku to rozjedem, blablabla, a jedeme bomby, jedeme u další mise. Bum. Compass points down the hill. What? Oh, hello. Oh, that's too bad. History time. Captain Lin Kong's tomb.
And legend has it that this guy, he went all Pharaoh, got the locusts to build him one before Xing He came along and sank his little empire. But nobody knew where the tomb was. But, my guess is, Bon voyage, mate. No problem, I can make that. Am Night. Nemám skočit do té vody. Je to voda, ne? Ty vole, to byl jump. Proč já ho poslouchám, ty vole. Chodím jak ocásek podle něho. Vychodit podle sebe, ne? A jak jako se tam dostanu? Aha. Pod vodou nejspíš to nebude, tož znamená, že musíme tam nějak co dostat. Jako mě už ten dějepis jeho i začíná pěkně srát, jako. Teď dělám ze sebe nějakýho Spidermana furt. To tady taky ty domoreci takhle skákali. Kam dále, můj zlatý? Ty vole, to je skokan. Tak jsme tady. Bereme tady všechno, co zbylo. Chironimo! A vypláváme nahoru a pokračujeme k naší hrobce toho známého Číňana. To je nevím kudy, ale někudy se tam nejspíš musím dostat. Jasně, tady Poliáně, Tarzan, Tarzan incoming, tady pěkně vyvezem a první jeskyni prozkoumáme. První dveře, které vypadají zajímavě, které jdeme hned prozkoumat a uvidíme, co bude za nima. OK. A jděte cestu do hrobky, jasně. Tady dělá pes. Dal by Buck vědět, já nevím, co tady dělají, oni tady jsou furt, tyhle ty šašci. No jako, já to asi zdržovat nebudu. Mám něco, co neudělá? Kravál. Jasně, že mám. Na sniperku. Thank you.
Tady jsou dva psy a jeden strážný. To je easy likvidace. Sorry psy, ale to jako jsem nechtěl. Oni mě donutili. OK. Tak jo. Mám pro tebe souboj století. Vydržíš granát? Moje odpověď zní ne, tak bohužel no. Ježišmarja, tohle to srajdu, ne? To je dobrá zbraň, ale nechci. Já ji nechci, protože mám mnohem lepší, samozřejmě. A my tady pozbíráme něco z vady z mrtvol, to zní divně. Já vím. Nevím, kolik má hlav, ale asi jich má hodně. Haló, ještě někdo? Já mám rád, když ty hlavy vypadají takhle křesně. Je to tak krásně uklidňující. Já toho bacha zabiju jednou. To je... Jak to, že víš vždycky na krok, kde jsem? To je tak zajímavý. No, nevím, kolik hlav máš, ale asi hodně, no. To si měl hned cípnout. Krásně, milují mě to, teď přijdu, rozstřílím, zabavím se. To je přesně hra, kterou baví mě komentovat. Baví mě to tady hrát, to je tak zábavné. Nějaký prachy tady. Se gamblili, jo. Ha, get him. To je nějaké... To silné kafe. Já dívám pár granátů. Kluci, jedz. Mám nápad. Dejte mi chvilku. Dobré, to je super aim. Krása. Pohoda. Do prčic. To je zmetek ten na molotovář. Dechni na to. Tak, kde seš? Jakož mi došly skoro náboje. A nebudu sbírat ty těla, to je nadlouho. Dáme hlavu. A najednou máme klid. To bylo celkem... rychlý. Dáme si pěkně léčivo a budeme tady... chvilku po chvilce... něco polútit. A mizíme odsud. Kudy se dostanu? Yes, hoři! To jsem moc dlouho nebyl v utajení, co myslíte? Takhle jsem asi slíst neměl, ale to už je jedno.
Kudy mám slíz dolů, tak abych se nezabil. Sleduj kabel. Jo, aha, už to vidím, kudy jsem měl jít. Jasně, chápu. To už je jedno. Planuje a... Bum. Krása, nabito, přebito, uléčeno, vyléčeno. Zabito, postříleno. Vezmeme nějaký peníze a pořádně to je... To vypadá na kyselinu. A oni tady jsou, jo, v té kyselině. To jsou dobrý orce, nemyslíš? Oh my god! Oh my god! Rána do hlavy, bro! To vypadá na kyselinu, tam rozhodně nepůjdu. A chceš něco vědět? Ty tam zrovna půjdeš. A dokonce tady se sbíráš nějaký věci. A jdeme tudy má dolů. To je pěkně vařicí voju. Použiju lešení. Já vidím jenom tady kameny. A horkou vodu, která tady stříká. Yes. Tak jo, jeden dolo. Tady je ještě jeden gejzírek, musíme počkat, až vystřikne. Nechceš už zdechnout, ty prase jedno. To trvalo teda. Co tady jako? Tady tryská laky. Tudy má. Tady tudy má. Tady je něco, co chci. Co sbíráme pár věcí. A krásně. Prdele, skočil jsem do té vody. Máme náboje. Tak co, kluci? Hlava! Hlava! Ještě někdo? Já mám docela rád tu snipu, to je taková zábava. Pak mi neotravuje. Jo, tady je to fakt humus. Ra imberašung. Tak, krásně jsme to našli. Tady bychom mohli být už bezpečí. Zbavili jsme se té horké lávy, kyseliny nebo cokoliv to je.
A tady už budeme krásně vylutíme, protože co mi chce. Aha! Tak to bylo dobrý. To si zajebal, kámo. A je docela dobrá pozice, nemyslíš? No a my vypadneme odsud. Tak, co mě čeká, prosím vás, teď? Tohle není vůbec dobrý, jak se otevírá něco pomalu. Nebo rychle. Nikde se mi to nelíbilo. Zajímavé. Ty vole, ale tohle je fakt pěkný. Tohle je fakt pěkný. Ještě ty lávy a kyseliny, ty nějaký horký vody, kyseliny nebo co to je. Fakt pěkný, fakt pěkný. Fakt pěkně ukrytá hrobka, tyjo. Měli mozek, tyjo, ty den. Já mám pocit, že mám jít tudy, no. Kdy máme jít? Jo, počkat, ono to jako bublá, aha. Takže tudy mám musím jít nejspíš. Jasně. Tady po tomhle vylezu. A krásně se tam dostanem do té hrobky, tyjo, ale ta hrobka je awesome. Ale mě tu už tam někdo byl. Fucking pěkný. Vypadá to fakt dobře. Jak vždycky všechno rozehře. No jo, tohle nemám moc rád, když něco strkám a pak mi něco vybavne. Horor. Ale hra, která. Otevírá. Cestu přes sochy. Obří ještěrky. To ještě jde. To vypadá zajímavě tady. Nejsem žádné krmivo tady. Ty vole, tady to fakt vypadá hodně hustě. Tak mi ukáž, co v tom je, v tom zlatíčku. Aha! To není dobrý! To není dobrý, to není dobrý, to není dobrý, vypadni, dělej, padá to, nížuje se to, užívá se to. Máme ten nůž, ale musím se rychle vypadnout. To bylo. To bylo zase něco, tyjo.
Dostali jsme se ven, ne, neuvěřitelný. You're not here. Not this time, mate. Did you find it? The knife? The tomb? I have the knife coming. Meet me in my place. Potkáme se u něho doma, jo? Já bych mu to nejradši zapíchl do krku. No ale! Víte, já mám rád vždycky tyhle akční série. A pokud víte, tak já mám rád i ukončování. Takže doufám, že se vám video líbilo, doufám, že se vám like, odběr a sdílení. A zatím, čau!